This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítám vás zpět Biohazard Joker.cz a vzpomněl jsem se ještě na jeden důvod, proč nenatáčet s kamerou, protože mi tu pak nesvítí světlo přímo do ksichtu, abych byl dobře nasvícený. Děkuji za pochopení. Tak, viděli jsme přesvíceného vezíra, jako ano, to už si... Projdeme tím za ním. To už si říkal princi, projdeme tím za ním, ho, no, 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 no. Ale spíš mě nasralo, tyhle, proč je tam furt ta šipka, vidíte? Vidíte tam ten kurzor, no konečně to zmizelo. Já myslím, že to tam bude ještě tady po celý to to bylo nějak rychle tohleto. Teď nevím, jako úplně netuším, co se stalo, mohl jsem na vrácení času, já vím, já nejsem tak blbý, ale teď jsem jako úplně se nestih ani zorientovat, co se stalo. Jak mě odpálil jako přes, mě odpálil normálně home run se mnou. What? Co tohle bylo za začátek videa? Předstírejte jako, že jste nic neviděli a uděláme to ještě jednou, ano, tohle to můžeme, doufám, teď už zrychlit. Jako bránu. Projdeme tím za ním. No, úplně neprojdeme za ním, princi. Ale tohle se zmátořil nějak rychle, já jsem ho chtěl normálně překvapit, to se mi podařilo a pak najednou... Nevím, jestli je to tím, že mám za sebou 6 piv, anebo... Musím... Asi už rychlejc teď, no. Rychlejc reagovat na všechno. A bacha, tady máme obrýnýho baklažána, to už je jejich káplo, takže musíme... Tady se musím soustředit. Aha. Tak to bylo dobrý kombičko, tak na tyhle ty už se musím soustředit, protože tam neznám ty, jako ty chvaty, který dělám. Dobrý, takže to vždycky jakhle zmlknu a... Jo, zabodni se a ty dostaneš nějakou novou schopnost. Neprojdeš sice portálem, ale nevadí. Nové písečné políčko... Co se děje? Vždycky hodí. Přesně podle plánu, co? Měl bys už konečně pochopit, že průchod portály vyrobenými z písku nevěstí nic dobrého. Prostě se budu muset uchýlit k tradičnější formě přesunu. Doufejme, že s větším úspěchem. Já jsem věděl, že až skočím, tak on se zrovna otočí. Kikot! Opravdu, to je vždycky v těchto hrách, vy zrovna skočíte a on se zrovna otočí, blbeček. No jo, já jsem to věděl jak spadni, no. Zhebně z růdo. Nazdar. A dokonce jsem možná dostal i... Co to tu volá za nějakou nešťastníka? Odpuste mi někdo? Dobře, já sice nejsem kněz, ale odpouštím tě, hříšníku. Jsem je ještě natočil na obrácenou stranu, no děkuji. Vřelé díky. Ne, on to uvidí prostě tenhle ten, tak nemohl jsem ho překvapit tohle toho baklažána. Já už nemám žádnou gunu. Teda gunu. Zbraň, že nemám žádnou. Já jsem zpitomněli trošku. No, teď by mu ulítla hlava v normálním princes Perzie válečíku, ale tady ne. To byla dobrá šipka, brácho. Střílej, střílej, kam jsi to střelil? Ty neumíš střílet jako tvoji bratři na přeslo, ty jsi střelil někam úplně kilometr vedle mě. Poslechni svého pána, střílej, střílej, co je tady pode mnou, mi řekni nějaký sekret. Sekret duševní, to jsem nechtěl tohleto. To nejsou secrety, to jsou nějaký píseční kredity vyjebaný jenom. Já tady asi ani nemám bejt, co? A tamhle vidím nějaký zasekávací věci. Já už to vidím před sebou. Už to jede, už se to roztáčí. Nemusíte mít strach, vyskoč na to, princi, nebuď lama. Jo, to jsem trošku prokaučoval ještě jednou. Uí! A teď tohle? Ten někdo říkal, pomocte mi někdo, nebo oslavte mě někdo, nebo co to říkal. Kam jdu, vole? Kam jdu, vole, do prdele? Aha, tak takhle ne. O, jen pšt. I'm trying to hunt a rabbit. Jo, v pohodě vůbec tam nevidíš ty ruce, že jo, na tom zábradlí, jak takhle tam ručkujou, ne. Podškrábnu to. No, neotáčej se. Tak.
jednoho klobana, anebo vykoštění, to je taky možnost. Co tímhle tím uděláme, jo, zpřístupníme si půlku brány. Polovina brány, víš, potřeba je celá, je, ještě donutí nestát, ale jít a bacha tady na to. Nic, oboje, nejenom jedno, furt, tak takhle. Ale ne, já už v tom zase lítáme, aťa paťa se běžně vás vítáme. No už jsme zase ta věc. Eddie Gordo, ne, prostě, s afrocopánkama. Já myslím, že když jsme za tohohle, tak ani nemůžeme sbírat nějaký ty secrety, takže to se ani nemusíme jako nějak strachovat, že nám nějaký uteče. Tak, co tady? Hop! Já jsem málem nevěděl, co dělat. Co teď? Jo, teď musím dolů. Jo, já tu musím škrtit, tlačítkem 4. Teď jsou tu úplně jiný útoky, než... Promiňte. Zaskočil... Burák, jsem měl buráky a teď mi zaskočil nějaký kousek v krku. No, musím si dát víc piva. No, tak to je bezvadný. Dole spláje. Aha, nádhera, miluju to, lahoda. Tady když skočím, tak asi zhebnu, co? Ano, zhebnu bohužel. Ale nevadí, naštěstí máme nekonečnou písku času, takže se nám teď myslím doplní i. Ale jak se tam teda dostanem? Jak se tam teď asi dostanu, ale stejně se tam nějak dostanu. Nebo se nám ani nedoplňují písky, nebo jak to teď vidíme. Bych později, jo, já mám běžet později, jo, a ještě teď takhle, jo, to musíte ještě dávat pozor, abyste se zhoupli po tom řetězu, potom po té věci. Tak teď. Jo, to úplně udělá úplně sám tohle, tak to je fajn. Tak to jsem rád a ještě doufám, že mi ten písek přiletí, jasně, že přiletí. Tak, pust se. Nikdo mě nevidí. Ještě mě nikdo nevidí. No, tak už mě vidí. Vystřel. Tak, teď se vás pondám. Baklažáni. Řetězová reakce normálně. Tyhle ty zhebly na první. Vážičné. Což pak toho už tak nemáme dost? A ty zhebly úplně na první dobrou, ne? Na ten řetěz. To jsou nějaký úplně slabka, ne? Tyhle. Ty, co tam byli v tom podzemí, jak jsem s těma bojoval. No, princi, já bych, bejte, jak se kryju, když mačkám tlačítko pro krytí, tak bych se kryl rád. Jen tak jako předesílám, jo, jenom tak říkám, tady asi na to nemůžu, co? Tady musím, nějaká fintička bude. Nepadají náhodou tady nepřátelé nekonečně? Já mám takový pocit, že tu padají nepřátelé nekonečně, ale nerad bych se mýlil. Co já tu mám udělat? Já mám tady zase vyskočit na nějaký ten sloup, že jo? To je takový to klišé. Tady je nějaký sloup, hele, já po něm vyšplhám, uvidíme, jak se vyvíjí. Tak asi tady se nijak nevyvíjí, já koukám. Ne, oni tu určitě chodí jako nekonečně tyhle ty. Jo, kopni si je do gulí. No ale dobrý je, že zase tady nemůžeme umřít, že jo, když jsou tu takhle nekonečně. Přetáhni ho tím řetězem, on to má rád. No ale musíme tady na nějaký způsob, možná tady ten sloupec. Tady ten sloupec, aha, výborně, už vidím cestu. Kuch! Tak, teď pust a rychle utík. Kuch, pust, utík. Počkej, to už teď, jo, my jsme vlastně... Tím vozem se dostaneme domů. Hej, jak kdy se pírnuli. Já se nemůžu otáčet za sebe, abych se kouknul. No to je škandál, nemůžu ani první osobu. Pohled, tak to je škandál, ale ovšem. Jsem chtěl vidět, jak tam zmizeli za tou bránou. Dokonce doplněný zdraví, jo, teď pojedeme tímhletím kočárem, no jo. Úplná moje dáči a Sandero. Ty to s tím umíš? Prosím tě, co já neumím. Doufejme, když se vybourám, je konec s námi oběma.
A kdo pak to tu je? Kdo pak to tu je? Zastavte ho! Ale koho pak jsme tu tam viděli, naši starou známou? Tak se princ opět vydal na cestu domů. V mysli se mu honily myšlenky o spravedlnosti, která by měla být nad vezírem vykonána. Ano, měla by být... Tuhle. Já ho natlačím, vole, z metka plechovýho. Zhebni. To je musíte vždycky takhle pondat. Jen klid. Ano, je to v skutečnosti silniční doprava, temný princi. Ale ne, teď je budu muset zabíjet, přejíždět. Už ho vláčíme. Doleva, ano. Je to v skutečnosti dálniční doprava, tohleto. Skvěle, princi. I když si myslím, že to nebylo záměrné. Body? O, sakra, kudy mám jet? Já netušit. Scotty, netušit. Ty vole, pohled z vesmíru. Scotty, nic netušit. Přejdu ho, ne, on naskočí, ale bodnu ho. Tak už ho vláčím bulvárem. Pozor, ano. Tut. Ne, ty! Proč? Já vlastně mám vrácení času, já jsem kikot. Proč nezatáč... Zatáčej ty hovado! Proč nezatáčel? Jelej, naper to... Koukej na cestu, kotče. No a máš to. Katapultuj se, vole. Tu vole. Holy fucking shit. Drc. Holy fucking shit. Dříve jasné a rušné ulice Babylonu teď byly pusté. Lidé byli buď mrtví, nebo utekli. Ti, kteří zůstali, hrozně trpěli. Stávali se z nich otroci, byli mučeni a přeměňováni. Ale princ si toho nevšímal. Jeho jediným cílem byl vezír. Lidi byli buď mrtví, nebo teplí. A holy fucking shit, jo, ten princ, opravdu to je kaskadérská krev, se v něm nezapře. Jak jste viděli sami. No, to byl nějaký panoramatický pohled, stejně víme, kam máme jít. Ty vole, jak naskočil na toho koňomrda. Tak, žebř. Já myslím, že cesta přímočará. Jsem ohromen. No, výborně. Ty vole, co jako by pro mě tvůj názor něco znamenal. Takhle děkuješ někomu, kdo ti právě zachránil život? Promiň. Tak zaprvé, ty jsi mi život nezachránil. Přesně tak. Zachránil jsem se sám. Za druhé, nejsi muž. Jsi pouhý hlas. Přelud. A za třetí, nikdy jsem se tě o pomoc neprosil. A určitě se bez ní obejdu. Když tu tak poslouchám to tvoje chvástání, možná bys mohl projevit trochu respektu. A ty bys zase mohl sklapnout. Rušíš mě a už tu nejsme sami. Přesně tak, shut up. Bylo by to docela vhodné, temný princi. Temný hlase ze záhrobí. Odtud příště prosím začni. Kostrou hejbnout muset budem. Honem, dejte ho k ostatním. Proč to děláte? Nic špatného jsme neudělali. Nech si svůj názek pro někoho jiného. Měl bych něco udělat. No tak dělej, běž na smrt. To jim určitě pomůže. Tomu se říká okupace, brácho. Vždycky tohle hlídání spadne na mě. Tady hlídej tuhle vyhořelou barabisnu. Jenom tu plítvám časem. O, chudáček, písečný monstrum, musí tu hlídat nějakou vyhořelou barabiznu. To jsou věci. I monstra, i písečná monstra mají své city, abyste věděli. Vezír pojebanej, už brzo ho zabiju. Já jsem musel soustředit, jsem ani nedutal teď. Tak ještě tohodle toho baklažána. Ale ta záclona tam není úplně jako nejstrategičtější, abych viděl, kdy to je zelený. Nebo spíš takový to olivové, sépiové zabarvení. Kudy jdu? Nebo nejdu? Tady to je jenom jebejt, abych šel sem. To jsem sem neměl jít. Aha, dolů, už to vidím. Tamhle možná vyplaším jenom nějaký haluby. Jo. O. Otoč se.
Ne, tenhle se musel taky otočit takhle debilně. Oni teď zavolají ale posily, ne? Možná. Když se teď uvidí, jak tu bojujem. A tam je ten portál. Ne, neber mě tam! Půjdu kamkoliv, jen ne tam! Něco se tam dole děje. Ať už je to cokoliv, bude to pokračovat, dokud neporazíš vezíra. Holy fucking. Lidem nemůžeš pomoci. Pak si tedy pospěšme. Jak ho tam kope do koulí, vidíte to, jak ho háže o tu zeď a kope ho do koulí? To je facany mu dává, ty vole, ten dostane. Ten dostane, frajírek. Frajírek libovej. Jdu na něj. A nebo možná taky nejdu. Protože jdu tady za tím portálem. Teď to musím načasovat, abych to nějak nepokurvil, protože oni, když tady spustíte alarm, tak oni se zavolají posily. Což není nic, s čím bych já se chtěl tady potýkat. Musíme to načasovat, jo, pěkně, tenhle ten teď jde ke mně, teď se otočí tamhle ten vlevo. Tak, a teď? Sakra, já jsem to nestihl, no, dobře, tak asi posily budou, no, nakonec. Jo, tak je už... Už je mi dobře, už nic nepotřebuju. Jo, já už nemám ani tu díku druhou, no jo, tak já už nemám ani meč, tak jo. Tyjo, teď budu udolávat tři roky, že jo, kdybych byl ten temnej princ, že jo, tak je udolám hned ve dvou vteřinách, ale teď je budu dělat tady 5 minut, děkuju moc krát. Budu tady skotačit jak blázínek. Ano, jsem blázen do princes Perzia dva trůny. Zkusím mu tady ukrást. Ne, ještě nemůžu. Aha, teď už jsem sebral druhou zbraň. To je divný, teď si nezavolal ještě posily, ale většinou to dělají, když takhle se mi nepovede ten stealth útok. Výborně, jo, tak už. Nechal si je přivolat posily. No, tak už je přivolali, tak mi ovlku a přivolali se posily. Můžeš tu zbraň hodit, princi, když ti říkám, abys jí hodil. Ty jsi normální hovnař, princi. Jako musím skutečně říct, že ty jsi opravdový hovnař, princi. Jako, promiň, ještě víc, ty vole, já už jsem na umření. To mi neříkej. To mi neříkej, že ještě zhebnu tady. Ne! Milimetr zdraví prostě. Přeskoč ho, prosím tě. Jasně, ještě 30 a těch tady je. Jo, ještě se renegerujte, hovada. Já je budu jenom takhle přeskakovat a dávat jim čočku. Ne, on prostě ne, princ prostě nemůže, princ je prostě neudolá, jo, ještě víc si přivolejte kumpánů, tady kumpán je husarů, no jo, to je ono, já to normálně neudělám, tohleto. Už je to dost, vole, jdi, ty vole, to, co jako, co mám dělat, ty vole. Ne, on mě prostě sejme ještě, já ho přeskakuju, čili bych měl být zrovna nesmrtelný, a on mě sejme. Rychle, uteč odsud pryč. Uteč s tím milimetrem zdraví, který máš, princi. Dej mu... Já tě, normálně nemám tě rád, princi. Nemám tě rád, ne, fakt. Veškerý písky vyčerpaný, nemám tě rád, princi. Ne. Nemám tě rád, princi. Co jsi říkal? Ne, mi jedno, co jsi říkal. Ztratil jsem tolik času, je to možný. Já prostě chci po princovi, aby ho přeskočil a princi takhle si tam skáče na místě jak ten největší kokot. Jak Tony Hawk pro skater prostě takhle skáče bez skateboardu. Někdy opravdu jako není úplně vina jako na mojí straně, jako že to neumím. Jo, dobře, prozradil jsem se, chápu, zavolali posily, chápu, ale to, že princ nedokáže jako plnit základní příkazy, který mu dávám, a že takhle stojí na místě a jumpuje na místě jak kikot největší. Ne, už mi nedávejte ty nepřátelé žádný, já už tady nepřežívám. Ježiš, oni se brání všemu, oni se tady brání, ne.
Já nemám životy, ne, promiňte, nemám životy a princ nepřeskakuje, ne, nedělá to, co chci, ne. Já už potřebuju od tohohle toho všeho dovolenou, od toho všeho toho let's playerství, potřebuju konečně už, ne, už to udělal zase, ne, prostě princ, nevyhne se, neuteče pryč z toho boje. To bude nejlepší, když to začnu úplně znovu, tohleto. Se tu pachtím o nějaký milimetr zdraví, místo abych to nahrál a udělal to úplně znovu. Prostě na milimetru mám zdraví, no, tak jako poslední kick a jsem mrtvej. Pokud tu nebude nějaká studnička zdraví, tak nevím vůbec, co jako zkouším. Co vůbec se pokouším tady o nějaký... Nebyla tu, doufám, žádný prodloužení zdraví, ani penisu. Ne, tady asi nic nebylo. Tady je jenom Balls of Fire. Ne, princ prostě nebude přeplnit příkazy, to ovládání na tom gamepadu je takový... Jako člověk by si myslel, že to bude lepší, a sakra, tady to bude ještě horší, ne? Tady nebude ještě fontánka, tady budou ještě ty psy vyjebaný. Jasně, hned na první... Zdá se, že se tam on... Ty jsi kreten, nebo? Já nemůžu... Já ne. Takže všechno, co jsem se snažil, ten milimetr toho zdraví... On prostě skončí ukázka a on mi hned dá hit. Fucking how, ty vole. Teď budu úplně od začátku, ještě než jsem deaktivoval tu věc, ne? No, ty vole, já jsem na úplným začátku. Já jsem ještě ani nepřeskákal dolů. Proč to děláte? Oh, no. Princi, prosím. Ondřej, prosím. Ty vole, já jsem až tady. Já jsem až tady, jak se stěžuje, že hlídá tu vyhořelou barabiznu. No to mě poser. Holy fupin šup, jako opravdu, že jo. Fontánka v nedohlednu, tak jo. Tak jo, brácho. Ježíš, už zase... No je to čím dál fakt rychlejší, čím dál nezvládnutelnější. To je jejich kuchání. Okraď ho o tu zbraň, děkuju. A ufikni a zároveň mu neufikni tu hlavu. Tak, no a teď jdu zase teda ještě jednou, zkusím to teda, aspoň mám šanci to udělat znovu stealthově. No a tenhle, než se sem dobelhá, to budou 3 roky. Ale jo, pojďme, bráško. Ale mám na to čím dál méně času, abych je kudnul, takhle v tom stealth módu. Otče! Kůž štěně, máš se za ním odvést do arény. Ne, neber mě tam, půjdu kamkoliv, jen ne tam. Jen ne do arény. Ať už je to cokoliv. Bude no, to můžeš se otočit? Neporazíš vezíra. Ne, on se... Lidem nemůžeš pomoci. Pak si tedy pospěšme. Ne, já jsem zase mačkal prince, aby se otočil. Tady mě to ovládání štve snad ještě víc než ve Válečníkovi. Jako já věděl, že to má nějaký mouchy, jo, a tady jsem princovi jako dal pokyn, aby se otočil, ale ne. O! Jak to, že mě odrazil, ty vole, když jsem to bylo úplně perfektně, ty vole. Ne, on zase přivolá kompanii husarů, tenhle ten. Kapitán je jich vyjebaný. To jsem měl skoro teď na perfekt, že jsem je oba udolal a pak bych se šel na toho kapitána jejich. Já vím, že se nezavře, dokud neporazím všechny strážce, drž rypák, temnej princi. Já už jsem tuhle hru na rozdíl od tebe několikrát hrál. Kam to šermuješ, princi? Kam jsi to teď šermoval právě?
Děkuju za tvůj input. Tak, zabij ještě tohodle, ještě dva musíš zabít, ano, výborně, takže jsme tam, kde jsme byli. Zabijím oba zase opět znovu. Krásné, miluju princez Perzie, dva trůny, jsme furt na stejném místě. Jo, tři, teď se tady objevily tři najednou, Messie, Prince of Persia, Minule přišly jenom dva, víte? Minule přišly jenom dva. Tak, tobě seberu zbraň a čau. Jakoby ti ufiknu hlavu, ale ve skutečnosti ne. Přestaň se zabývat těmi ženami a raději pronásleduj nepřátelé. Jakými ženami se mám přestat zabývat, ty úchyle? Jsem tu o žádných ženách jako nikdo nemluvil. Tak, teď ještě porazím psy. Doufám. No, teď ještě tady ty dva solitéři. Žešmarjo. Potom už je to otravný, když to uděláte jako po desátý ten, ty souboje, tak už je to prostě napřezdrž k tohleto. Ty vole, jak to všechno vykrývá. Můžete, jak se tam zachytil o tu pičovinu, vole, princ. A já nemůžu. Opravdu během souboje se tady princ zachytil za tuhle věc, ne, zůstal viset, za ten koberec. Mám to rád, každé ráno víc, jak dřív, mám to rád. Skoč zpátky, princi, skoč zpátky. Jo, ovládání princez Perzie válečníka, tak. Pusce, děkuju. No to už jsme viděli tohle, takže výbušný psy zase, nebo to nejsou výbušný jako z toho Warrior, to jsou jenom psy z pekla tohle. Opatrně. Zdá se, že se ta monstra živí písky. Jo, a oni mi ještě... je dříve, než tě oslabí ještě více. Jo, oni mi ještě kradou tyhle ty písky, to jsem úplně zapomněl, že tady jsou... No jo, oni mi ještě kradou tyhle ty... Ohoho, super monstra, ano, každý ocení takové monstrum krásné ve videohře. Jo, na jakou jsem studil obtížnost, já jsem studil asi na Nightmare obtížnost, ne? Možná, že jsem studoval na Nightmare obtížnost a ani o tom nevím, možná, že jsem studoval na Nightmare. Kuchni ho do srdce. Dík. Ty vole, taková frustrace, kde je ten... Co? Jak? Co? Ono to ani nestanulo, jak jsem na něj tady šermoval. Jsem studil na normální obtížnost tohleto. Ty vole, jak ty se vyhybáš? Tak takhle těžká ta hra nikdy nebyla. Ty jsi ale hodně trpělivý za... Ty jsi ale hodně vybíravý zákazník, pane pes. Ty vole, ten jenom odskakuje pryč. Můžeš už ho zabít dneska v tomhle století? Tak to, tenhle ten pes byl nejnáročnější nepřítel, kterýho jsem kdy měl v Princez Perzie. Nejnáročnější zákazník, opravdu. Tisíckrát uskočí. No tak si zjavíme aspoň nějaký blbosti. Oh, doplnění písku a 10 píšešných kreditů. Jo, vy si tady vlastně odemykáte za ty kredity, si odemykáte potom artworky, jasně. Tady to nefunguje, jakože rozbijete bednu a máte artwork. Tak, kam já to teďka jdu? Zase skočím někam ke smrti? Ano, bude to tak? Kolik mám? No, už bych měl asi končit, takže potřebuju studánku nejbližší, ne, tudy jsem přišel. Tady jsem to, rozehrál jsem to na na nejlehčí, ale na tu prostřední obtížnost, na normálně. Tak mi řekněte, co tam jako uskakoval ten pes nekonečnokrát.
Tak mi řekněte, kudy teď. Tak tudy ne. Tak tady nahoru? Počkej, tady je něco. Co to je? To je ta plošinka? No je to jenom přeběhnu, tak. Aha. Oh, never mind. Nic, dobře, přeskočím. Ale ne, já se teď zase proměním, že jo. Teď bude proměna na toho temného prince a to nemůžu uložit teď, že jo, protože tam nebude nikde fontánka mládí. Já nechci asi. No, já úplně asi nechci, já bych to rád uložil a ukončil tenhle ten part. Tak bude mít asi 40 minut, nebo já nevím, no. Dobrý, no, takže jsme temný. Co, počkej, co tady za mnou skočil ten pes, naschledanou, já nemám teď zájem. Spíchej, princi, o žádný. Rychle do paláce a vezmi si trůn, co ti náleží. Pohybuji počkej, se co, tak rychle, teď, jak to jen jde. Co navrhuješ? Nahoru asi ne, mám si jo. Snad nechat narůst křídla a letět? Člověk nikdy neví. Tak, srazit vás, uškrtit jak hitman. Chlíst. No. Tak a teď, vole, teď to bude žužo, ne, to jsem neměl udělat, já už to vidím, co jsem měl udělat, tady to. To je takový, že se vám všechno rozpadá tady pod rukama, pod nohama, nevíte v tom kvaltu, co máte dělat. A hele, voda je už tady, no tak to rád vidím, a doufám, že to bude i fontánka, abych si to mohl uložit a vypadnout odsud do hajzlu. To bylo jim takové rychlé přeměnění. Aha, fontánka plz. Obránci Babylonu jsou stále naživu. Když tě něco vyruší, mám po... Dobře, příště tedy budeme pokračovat. Město ještě není obsazeno. Odtud. Třeba je mezi nimi i otec. No možná, princi, ale to se dozvíme až v příštích dílech. Nevím, dobří lidé, jestli se vám tenhle díl líbil, protože to byl takovej jako trošku hodně rage díl, tohle video. Sami jste ale viděli, že už jsem byl na pokraji jako psychického jako rozpoložení, jo, na nějaký psychický hladině, kde už jsem nebyl psychopat, tak na té hladině jsem byl, no to už jsem jako skoro i překračoval. Nevím, jako princ mě jako občas neposlouchá ty inputy, je to takový jako pojebaný a potom ten pes, jak se mi jako 10 000krát uhnul, než jsem ho opravdu udolal, to jako za to uznávám, jako tuhle obtížnost, jako střední obtížnost a docela obtížnost. Dobrý, pokud se vám i přesto všechno líbilo, víte, co máte dělat a v příštím partu čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.